Narodí se 2 bratři dvojčata a Bůh jim dá schopnost, že si každých 5 let můžou něco přát a on jim to splní. Je jim 5 let a první si přeje autíčko, tak má autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má jednu malou duhovou kuličku. Je jim 10 let a první si přeje vláček, tak má vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 2 malé duhové kuličky. Je jim 15 let a první si přeje kolo, tak má kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 3 malé duhové kuličky. Je jim 20 let a první si přeje počítač, tak má počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 4 malé duhové kuličky. Je jim 25 let a první si přeje motorku, tak má motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 5 malých duhových kuliček. Je jim 30 let a první si přeje auto, tak má auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 6 malých duhových kuliček. Je jim 35 let a první si přeje pole s traktorem, tak má pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 7 malých duhových kuliček. Je jim 40 let a první si přeje garsonku, tak má garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 8 malých duhových kuliček. Je jim 45 let a první si přeje dům, tak má dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 9 malých duhových kuliček. Je jim 50 let a první si přeje vilu s bazénem, tak má vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 10 malých duhových kuliček. Je jim 55 let a první si přeje dovolenou v Karibiku, tak má dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 11 malých duhových kuliček. Je jim 60 let a první si přeje vrtulník, tak má vrtulník, dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 12 malých duhových kuliček. Je jim 65 let a první si přeje soukromý tryskáč, tak má soukromý tryskáč, vrtulník, dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 13 malých duhových kuliček. Je jim 70 let a první si přeje vlastní letiště, tak má vlastní letiště, soukromý tryskáč, vrtulník, dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 14 malých duhových kuliček. Je jim 75 let a první si přeje stáj Formule 1, tak má stáj Formule 1, vlastní letiště, soukromý tryskáč, vrtulník, dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku,
počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 15 malých duhových kuliček. Je jim 80 let a první si přeje ostrov v Tichomoří, tak má ostrov v Tichomoří, stáj Formule 1, vlastní letiště, soukromý tryskáč, vrtulník, dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 16 malých duhových kuliček. Je jim 85 let a první si přeje pozemek na Měsíci, tak má pozemek na Měsíci, ostrov v Tichomoří, stáj Formule 1, vlastní letiště, soukromý tryskáč, vrtulník, dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 17 malých duhových kuliček. Je jim 90 let a první si přeje firmu Microsoft, tak má firmu Microsoft. Pozemek na Měsíci, ostrov v Tichomoří, stáj Formule 1, vlastní letiště, soukromý tryskáč, vrtulník, dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 18 malých duhových kuliček. Je jim 95 let a první si přeje veškeré naleziště ropy, tak má veškeré naleziště ropy, firmu Microsoft. Pozemek na Měsíci, ostrov v Tichomoří, stáj Formule 1, vlastní letiště, soukromý tryskáč, vrtulník, dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 19 malých duhových kuliček. Je jim 100 let, už oba leží na smrtelné posteli a Bůh se jich opět ptá, co si přejí. První si přeje mít nejhezčí pohřeb na světě, tak bude mít nejhezčí pohřeb na světě a má veškeré naleziště ropy, firmu Microsoft. Pozemek na Měsíci, ostrov v Tichomoří, stáj Formule 1, vlastní letiště, soukromý tryskáč, vrtulník, dovolenou v Karibiku, vilu s bazénem, dům, garsonku, pole s traktorem, auto, motorku, počítač, kolo, vláček a autíčko, a druhý si přeje jednu malou duhovou kuličku, tak má 20 malých duhových kuliček. A Bůh se ho ptá, k čemu máš těch 20 malých duhových kuliček? Těch 20 malých duhových kuliček mám na... A zemřel.